Takže já vás zdravím na kanále CSPG, tady konkrétně SOP a společně s Big Eyesem, který točil gameplay, vás budeme provázet metrem 2033 s takovou novinkou, že celý příběh bude předabován, tak snad se vám to bude líbit a užijte si to, začneme samozřejmě od začátku první části. Mám tě. Máme zaprdelý hodně vojáků, ať čumem, pojď, otevři brány. Potichu, ať čumem, nic se na druhé místnosti. Otevři bránu, budu tě krýt. Otevři dveř, krýjem tě. Občas se ty posrany starý dveře na signál, musíš nám pomoct ručně. Artyome, se sbírej si munici a životy. Jsi připraven? Pojďme. OK, pojďme nahoru. Vypadá to, že někdo není doma. Nosil si masku, Arťuje. Nebo až bude z mém ráku, jestli tebe mrazí. Skoro tam, kde jsme hlavní hale, opravdu kousek od těch věží. Rupí se zbroně. Tam se podívej. Pojďme spolu zaplačit. Artyom, pojď tlačit! Are you ready? Tlač, tlač! Oj! Konečně! Pojďme! Toto je Artyom. Náš cíl. Pozvi se Ulman, konec. Jsme na místě, vše je čisté, konec. Jsme u věže, opakuji, jsme u věže, slyšíte mě, konec. To souhlasím, máme kontakt, odvoz bude někde od věže. Rozumím, budeme vás dále kontaktovat, až budeme na vrchu věže. Pozorujte naši lokaci, jdeme. Rád vás vidím, kolonele. Co to bylo? Slyšel jste to? Co to do prdele je?
Zůstaňte na střelu! Krajte si prdel, oši! Dobrá, chlapi, vypadá to, že to bude těžší než vysedávání hospodě! Kurva, máme problém, oši! Nabijím! Držte podmance! Artiume, vidím, že stáváš jako poslední. Lovci už jsou na cestě a nejspíš mají nové zprávy z ostatních stanic. Stávej. Jdeme, Artiume. Pins, disease, I've been through worse, and I'm not giving up. Alex, what's your plan, Vladar? Co, Alex, je to tvoje stará, ale... No, dával jsem ji včera do praku, vej. Ahoj, Artiume. Stanice nemůže vydržet moc dlouho, pokud útoky nepřestanou, musíme něco udělat. Co víc můžeme dělat? Uvidíme, co řeknou lovci. Včerejší hlídka byla napadena, všichni skončili v nemocnici. Jdeme, Artiume. Jak to vypadá, doktore? Nic moc, ráno zemřeli další dva. Není noci, která by nezabíjela. Ta bolest, to cítím nohy. Já vůbec necítím zadel, já necítím krk, já necítím nohy, nic necítím, nic ty vole, oh, oh. Ty vole, ty vole, ty vole!
to sakra? Kdo to může být? To je lovec. Mutanti na dveře neklepou. Otevřte tu zatracenou bránu. Vítej doma, lovče. Díky. A teraz zavrť bránu. Už je to dlouho, lovče.